Do seriálu výstav Smetanova výtvarná Litomyšl se každoročně zapojuje i galerie Zdeněk Sklenář. Pro sedmý ročník tohoto významného doprovodného programu Mezinárodního operního festivalu v Litomyšli zde připravili expozici doslova stěžejních děl českého výtvarného umění 20. století. Výstava nese název Hluboká přitažlivost a jak sám její název napovídá, jsou to obrazy, které jsou přitažlivé nejen pro širší diváckou veřejnost, pro jejich význam ve 20. století, ale také pro mě samotného. Já jsem v letošním roce oslavil 50. narozeniny a samozřejmě jako profesionál, který 21 let se věnuje obchodu s uměním a práci galeristy, jsem se zamýšlel nad tím, jak je někdy nesnadné některé obrazy opouštět. Ačkoliv jsou obvykle předány těm, kterým věřím a ty, které dobře znám a vím, že u nich jim je vlastně dobře, tak přesto na ty obrazy často vzpomínám. Tak ty obrazy, které jsou málo kdy k vidění, jsem se rozhodl vystavit nejen k radosti těch, kteří je neviděli, ale také k radosti mé vlastní, abych si připomněl krásu, na kterou vzpomínám. Jsou zde především obrazy, které mají národní kulturní povahu. Jsou to skutečně obrazy vzácné nejen tím, že měnili dějiny. Například obrazy Štyrského, Toajen nebo Kubišty či legendární obraz Toaleta od Josefa Čapka. Jsou zde také obrazy, které představují současné dějiny. Obraz Zdeňka Sýkory, Karla Malicha, Socha skleněná Václava Cíglera nebo zvukoplastická malba Milana Grigara. To jsou ti, kteří dnes jsou těmi žijícími klasiky. Vystaveny jsou i obrazy, které se staly legendárními třeba tím, že nebylo známé, kde se vyskytují. Zdeňku Sklenářovi se za o nich 21 let práce podařilo objevit celou řadu takových obrazů a nyní jsou v Litomyšli vystaveny. Některé dokonce ve světové premiéře. Například obraz, který Bohumil Kubišta namaloval za války na jihu Evropy původně jako dar pro svou milou. Obraz je doplněn i o milostnou korespondenci. Ve světové premiéře je vystaven především obraz Příběh lomené čáry od malíře světového významu a průkopníka abstraktní malby Františka Kupky. Obraz byl zdokumentován v Kupkově monografii od Ludmily Vachtové, i když ani sama autorka netušila, kde se obraz nachází. Považovala ho ale za dílo zásadního významu. Ta koncepce té výstavy vychází, jak už jsem řekl, z mého osobního vztahu k těm obrazům. A tím, že jsem je měl to štěstí předat těm, které mám rád a věřím, že i ti majitelé mě vlastně věří, tak mě to i s radostí s ohledem na moje padesátiny zapůjčili. Musím poděkovat všem, protože ta velkorysost, se kterou ke mně přestupovali, je pro mě dojemná.